seem quite so keen on visitors these days. Well, hey, you're the one with the guns. You can't blame me for knowing how to accessorize. Any word from Anaya? She said she'd meet you at the statue in the marketplace. At least we'll have our privacy. Vítejte zpět u našeho Let's Play na hru Lara Croft Tomb Raider Legend. Minule jsme dodělali první level v druhém partu a teď už se tady teda nacházíme v druhém, v Peru. Pokud si to dobře pamatuji. A hned tady na začátku by měla být někde skrytá nějaká soška. Co tady? Ano. Ano, myslel jsem si to dobře. Musíme se najít zase všechny, aby jsme dostali nějaký sexy obleček novej. Aby jsme pak měli na co se koukat. Tak, jsme tady. Pokračujeme dál. Tady bude bitka. Bitka všech bitek. Hello, Lara. You realize that the streets were not deserted a moment ago. And I've been trying so hard to blend in. I hope I'm the one that frightens them and not something else. There's nothing here. Just a heap of pottery shards, littered with the bodies of old friends. If I knew this was where it would lead, I would never have told you about Bolivia. Yet here you are. La Paz is not so far away. Neither is the past. Lara, go! I'll catch up! Tak jdeme do ní. Může, já mám takový problém, že už vůbec nevím. Co to ovládá? Hej, ono to fakt vybouchlo. Dobře, Laričko, Laričko. Vtipni! Pěkně. Další mentálové? Tak pojďte, mentálci. Se mi líbí, jak to bouchá. Pojď, mentálku. Jsi nečekal, co takovej mega jump. Už to umím, vole, zase. Jsem se dostal do formy. Je, další mentálek. S brochovnicí, to nemuselo být. Vyměníme si zbraničku ještě. Pozbíráme nábojíčky. A nebudeme mluvit jako teploušci. To by bylo úplně ideální. Tak ještě někde tu někde něco nechal? Tady a ještě tady. Ano. Je ta kanička, ale tu máme. A teď se vydáme, co třeba sem. Co pak tady máme hezkého? Je, Laro. Laro, tý pano jedna pitomá. Doskoč tam. Skoč. Skoč. Máme dalšího poklada. Zabij ho, dobrý. Jseš burkyně. Chovej to. Tak a teď půjdeme sem nahoru. Tak super. Dobře ty. Dobře ty, hele, stříbrný poklad. Dobře, Laro, dobře, dobře, holka, ty se mi líbíš. Ježiš, co děláš? Už máš ruce v textuře. Dobře ty. Tady je brokovnice, ale tu... Ne, já ji nechci. Já chci zabít toho šulinátora jenom. Zabij ho! Zabij ho! No proto. Všechno pozbírej.
Tak, hýneme se. Vyjď, Laričko. Vykopneme dveřička. A nastřílíme tuto zmrda do koulí. Tohle je tu ještě nějaký jiný zmrd. Hej, zmrde. What's up? Asi se s náma nechtí kamarádit. Hele? Nemáme... Sakra. Chtěl jsem říct, že si nemáme nějak málo života. Ale že se to nějak nezdá. To si máme normálně. Pak už by nám měli přestat to ubírat. Jdi nahoru, volka. Les? Ale, chlapci, už mi serete, ale. Takhle se to má dělat. Ano, hohoho, co teď? Sbíráme si zbraně, náboje, hej, lékárnička. Nepotřebujeme, aspoň doufám. Takže slezeme zase. Sebrne, tady něco je, tady je samopál. To je super. A my půjdeme teďko tamhle. Jsem přesně čekal. Hej, poklad. Jaj. Tak to jsem nechtěl. Takže teď musíme skropit tady ty chlapce. Tak a teď ještě musíme najít někde nějakou lékárničku navíc, protože nám trošku ubrali kolegové. Kolegové z teplé ligy. Je to nejde otevřít. A sakra. Přijeli jsem s kuláskem. Chlapci elegáni. Aha. Netrefili, netrefili. Myslíš, že ty toho vole přebíš, když se ty to má za efekt. Tak, to se povedlo. Pořád je tam ten mentál s tím. Jo, to bylo velice elegantní. A trefili jste leda starou piču. Chlapci pojebaní. To bude zajímavý, co to. Cipni. Cipni, děvko. Ale, už nechci cipnout. Hurá. To trvalo. Hajzlo jeden. Mám jich taky nějak moc. No což. Jdeme je pokropit. Nabíjej. Hele. Chlapče, tebe jsem neviděl. Tak, pozbíráme všechno, co se dá. Není tu něco jako poklad? Počkej. Čím se zase mění? Tím end. Až nepitváme náboje, naši cené
ze samopalu. Vypadá to, že je to v pořádku. A my, jakožto typci, můžeme jet na motorce. Tell her I'm on my way. Na tuto část se těším vždycky ze všeho nejvíc. Protože můžeme jet na motorce a všechny skropit. Nedávám trošku pozor. Do huby. Tady nejsou žádný teploušký kamarádi. Ale na lékárnička. A to nevadí. To nevadí. Myslím si, že se náboje sami doplňujou, to je prostě. Sorry, já nekoukám. To přeskočíme. To musíme rozstřílet. O! Jsem nechtěl. Ale první teplouš. Sestřel teplouše, ano, teplouše na zemi. Seber lékárničku. Dobře ty. Vyplň si. Sebereme další. Máme další teplouš. Teplouské závody, wahoo! Vždycky jsem si přál pořídit si teplouskou motorku s teplouským závody. Co je drtíme? My jsme prostě lařička. Co stává, chlapci? Dostanete na metáno. Máme další lékárničku a Lara skáče. Ano, a je to touchdown. Ty vole. Opatrně s tou motorkou, chlapci. Jaká další lékárnička. Máme další buzerant, máme taky další buzerant. Hej, buzerante. Tak jsme si zase doplnili, jo, a jedeme na další buzeranty. Tady vypadá to na hustej jump. Ano, krása. Tady nějaký oheň. What the? Dobře já. Máme už lékárničku. Super. Dva teploušci, tři teploušci, čtyři teploušci. Pak je všechny jdeme skropit. Au! Oni mě natlačili do díru. Ale to bolelo, o, to jsi nemusel. Pusinko. Tady je teploušek, co by ti toho teplouška? Ne tam toho, já chtěl tu toho. Ten teploušek je teplejší. Že stříš na tu toho hrava. Děláme nějakou kličku. Jaký backflip, vole. Děláme nějaký backflip. Pojď. Bum, vole. Se chce nějakou lékárničku. Tady je lékárnička, pozor. Ano, máme lékárničku. Vypadá to, že se před námi něco ukazuje. Vypadá to na nákladák. To jsem všechno čekal. Se stane to samý. Tě postřílíme, hajzy. Zmrdí. Cítí. A jedem nahoru. A jsme nahoře.
Potter a few years after all, when stacked atop thousands more. There's something I didn't tell you before. I think Amanda might not have died down there. Is that what this is about? Closure? Isn't that what it's all about? Why we dig up the past? To understand it? I am an engineer, Lara. I build for the future. I don't dwell in the past. You will someday. Eventually, everyone does. Lara! Get down here, you slacker! Jason says we're about to break through. In a minute, Amanda. We have some structural concerns. Would you just get down here? Tak, a co se stane příště? Co se stane příště, to už si necháme na další part. Víte, jsme se vrátili do minulosti, aby jsme si připomněli, nebo spíš, aby jsme se dozvěděli, co se tenkrát stalo, o čem bude tahle mise. A vy můžete jenom tak hádat, co se tam skrývá. Víte, že Lara, mladička, trošku už se připravuje. No a já vám děkuju za pozornost, pokud se vám dnešní part líbil, tak mi můžete dát like, pokud chcete, tak napište nějaký zajímavý komentář. A kdo nemáte odběr, tak si určitě dejte. A já se na vás těším příště, takže zatím ahoj.